Jak by vypadaly známý loga, kdyby je vyráběli v továrně? Part 3. Na tohle pokračování jsem se opravdu těšil. No a vidím modrou barvu, takže by... Chtěl jsem říct Twitter, ale ne. Je to Facebook a moc pěkný. Tak tohle bude Google Chrome, ne? Jasně, vidím barvičky, googlovský, pěkně. Jak to udělají, kdo to vymýšlí? Já nevím, ale... Skvělý. Jo, počkej, a tohle bude taky něco od Google. Pěkně to tam namalujte. Yes, prostě Google. Chtěl jsem říct, jak je skvělý, že to vždycky poznáte podle barvy, ale tady reálně... Messenger, aha! Jo, a tohle si myslím, že bude spíš smutný, protože Twitter už neexistuje, bohužel. Ale jak TikTok poznáme všichni, ale tohle vypadá jako Ježíš Maria. Já bych na to mohl koukat celý den. Dejte se krásně.